druhé u Dunaje, na druhé výpravě. Tam jsme vychytali zase záplavy, které přišly z Rakouska. Přineslo to hodně studenou vodu, takže teď se snažíme jít nějaké místo, které bude chytatelné. Jak je vidět, spousta míst je pod vodou, takže to nebude určitě nic jednoduchého. Teplota vody spadla za poslední 3 dny o 5 stupňů, což je taky dost. Teďka má voda 17 stupňů, takže je to opravdu velká změna. Ale nezbývá, než se s tím teďka poprat a cesta je daleká sem, takže musíme na to prostě vlítnout a doufat, že se trefíme do ryb. Jsou tady úplně krásné místa, kde věřím, že ty ryby se opravdu nacházejí, ale prostě tady nemáte šanci z těch míst tu rybu dostat na břeh. To možná jedině z lodě chytat z druhé strany stoku, ale my musíme najít něco čistšího, aby jsme měli šanci, když ta ryba zabere, aby jsme měli šanci tu rybu vytáhnout. Krásná Parma na Kompoten HDC na mini bojíc. Určitě bych radši viděl na druhé straně kapra, ale Parmy člověk nechytá každý den, nebo aspoň ne já, takže mám z této ryby velkou radost a celkem mě potěšila. Krmné místo mi navštívilo mnoho jiných ryb. Na kapra nebo amura jsem ale stále čekal. Dnes se dalo chytat trochu, vytáhli jsme další Parmu a Cejna, ale zase to vypadá, že nás bouřky vyženou. Ty bouřky zlobí v Rakousku, zlobí na Slovensku, v Čechách. Je to teďka v tom létě opravdu nevyspytatelný, takže to asi za chvilku zabalíme a trošku se stáhneme autem z této džungle za náma, protože ty stromy jsou opravdu tady schnilý dost a při té předešlé bouřce tady padalo do stromu.
Luna i měnila svou tvář velmi rychle. Hladina během chvilky stoupla až o 2 metry. Stále jsem věřil, že se dočkám kapra, ale při nocování v autě moc šancí nezbývalo. Nocujeme v autě. Vypadá to, že končí druhá výprava.